Startuje Slepičárna a my dneska řešíme všechny možný různý témata. Já si myslím, že jedno z zásadních témat určitě jsou boty. Nikdy jich nemáme dost. Každá ženská miluje boty a vždycky jich je málo a nemáme. Chybí nám tato barva nebo tato podpatek je moc velký, moc malej. A celkově a tato špička se mi nelíbí a v týdle mě tlačí bot nohy a no prostě vlastně si vůbec nemám co obout a okamžitě bych s ním měla něco udělat. A k tomu taky potřebujete něco na sebe a nějakou kabelku. No a s tím nastává téma, co podzim a podzimní boty. Všechny žabky už jsme schovali, teda já mám ještě některý venku, kdyby náhodou. Jenom jedny jsem nechala venku, kdyby náhodou. Kdyby tak do bazénu. Kdyby ještě náhodou byl záchvěv toho babího léta, což je vrcholem je 20 stupňů. No ale podzimní boty co? Myslíš, že v tom je nějaký rozdíl, jakože ano, některý dělají se s kožíčkem, to už jsou takový spíš podzimní. Pro mě podzimní boty jsou jenom takový ty, co mají kůži na sobě, nebo nějaký ten vixlima, nebo něco, a jenom jako tenkou, v podstatě asi podestýlku, nebo já nevím, jak bych to nazvala. Prostě jenom, že je to třeba ta surová kůže. Jasně, takový ty kotníčkový. No, takový ty uzavřený, kotníčkový, jasně, co nemají tu vystýlku, nemají chlupa, nemají prostě nic, jenom, že je to jako ohlazená ta kůže ze spoda. Tak mě to bych řekla, že je podzimní jarní. Mě třeba osobně se líbí ty děrovaný kozečka, my jsou takový trošku jako nepraktický na můj vkus. A ty jsou hlavně spíš na léto, ne na podzim, protože do nich tak trochu táhne. Ty zase v létě, ještě v tom teplo, ne? No, teď to je o tom, že jo, frajeřina, musíš trpět. No, tak každopádně já jsem našla na jedné chytré stránce, kde kritérium pro podzimní botu je, aby byla teplá a suchá, což si nemyslím, že je úplně to nejzásadnější, nebo jako... No takhle, ono by to mělo být jako u všech. No. A taky by ty boty mohly trošku... Ale upadat. Hlavně, jak definuješ suchá. Když ji usušíš, tak je suchá, že jo? A pak se ti to rozlepí, protože je to vixlajvat. No a je to mokrý. Co tomu nerozumí, vixlajvant je taková ta koženka, nebo... No prostě cokoliv, co je umělý, tak cokoliv, je vixlajvant. Cokoliv no. Zkrátka, co není kožený. Já jediný, co vím, co jsem si odnesla, je, že do týhletý zimy, která vždycky je, tam mokrá, rozhodně ne kožený kozačky, protože ty by to odnesly. Ty nemají hlavně smysl, protože jak se solí. A tím, že jsme v Praze a chodíme po těch nasolených chodníkách, tak to vůbec nemá smysl, ta sůl se vám uchytí do té kůže a za boha to z toho nedostanete ani heverem, pak vám to nabopná, máte tam bílé fleky a můžete to mazat, jak chcete a stejně vám to nepomůže. Ale můžete být spokojený, protože vás takovýhle boty stály několik tisíc.